Yes! Jsem tu zpátky. Seriózně. Ano, ano. Jsem tu zase zpátky. Čus lidi a já vás vítám opět u dalšího videa. Ano, zase opět zpátky, konečně zase po té dlouhé době. Jsem tu zase konečně zpátky. Jsem se zase konečně po té dlouhé době odvážil natočit další videjko s hlasem a s obličejem. Ale tentokrát samozřejmě máme tu samozřejmě opět další úplně novou specialitku. Samozřejmě. Specialitka z takový právě, že samozřejmě z anime, ale z anime střílečky, kterou se seriózně už mám taky právě, že natočený nějaký ty videjka samozřejmě, ale samozřejmě jenom pouze bez hlasu a prostě normálně, že. Dneska ale jsem se konečně rozhodl to zkusit, a to samozřejmě poprvé, prostě normálně takhle, s hlasem a s kamerou. Ale mám takový dojem, že možná bude nám možná trošičku, asi možná překážet ta kamera trošičku. Fakt nevím, jak to bude to vypadat seriózně s tou kamerou. Protože jestli nám ta kamera bude jakože překážet jakože mapu, tak prostě, že ano. Pokud nám ta kamera bude překážet ve výhledu prostě, tak se nedá nic dělat, bohužel. Ano. Jinak samozřejmě, ano, dneska jsem si samozřejmě připravil takovou menší challenge. Takovou challenge, která jakože není jakože úplně bolestivá, prostě to je normálně challenge, která úplně moc nepůjde úplně. Ano. Samozřejmě, takže když teda půjdeme krásně hezky sem, samozřejmě ano, už samozřejmě znáte samozřejmě, že tu hru, protože samozřejmě jsem už ji natáčel předtím, několikrát jenom, ano, takže teda. 戦闘前は武器の声を聞く時間です。たゆんでいてはダメですよ。 A ještě chviličku. Ještě musíme trošičku stlumit zvučky ještě možná. Protože samozřejmě sound. Tady to je master volume. OK, tady to asi možná. Jo, tady to určitě, takže dáme taky na 30. A tady to taky. Jo, samozřejmě ano. To taky, to SVX volume taky. To je potřeba prostě. Je to taky na 30. A tady to asi v pohodě všecko. Ano. Dobrý. Tak. Dobré. Ano. Jo, samozřejmě taky i právě, že tu hru právě, že jsem
Tomuto hru právě, že tak nějak tomuto hru skoro tak nějak hrají, jakože skoro se dá asi říct skoro každý den. Takže ano. Jo, ano, právě, že vy to možná asi nevidíte, ale já mám právě, že level 53. Ano, vy to právě, že nevidíte, ale já mám opravdu level 53. Takže ano, právě, že. No a ano teda, ano teda, takže abych teda vysvětlil teda dnešní challenge. Challenge, která bude, challenge pro dnešní videjko bude taková. Ano. 装備は命ちゃんと整えて損なしあ、メンテ費は請求書に入れとくね Ano. Jediná postava, za kterou absolutně neumím, absolutně. Samozřejmě ano. Jediná postava, za kterou absolutně neumím. Právě že. Jakože neumím, prostě jsem špatný, nebo já nevím prostě. Ano. Samozřejmě všichni ostatní samozřejmě jsou v pohodě. Ano, samozřejmě ano. Ano, takže jdeme teda do toho, takže challenge pro dnešní videjko je si zahrát samozřejmě ze cílečkou ve všech módech vlastně, právě že ano. A tady to samozřejmě znáte, samozřejmě opět, ano. Takže ano, schválně, jestli dokážu dát nějaký to skore celkem. Ano. Samozřejmě budeme samozřejmě hrát tohle prostě. Jo, ok. Jenom ty asi 3 věci budeme asi zřejmě jenom hrát. Teď jsou takový úplně asi normálně klasický módy takový. A příště si dáme taky takovouhle challenge prostě. Máme prostě taky takovýhle videjko. Ale budeme hrát jenom to. Samozřejmě Outbreak. To samozřejmě taky. Pak samozřejmě všechno vysvětlím samozřejmě. Jdeme do toho. Ale nejdříve mě zajímá taková věcička. Ano. Na chvíličku. Ano, tak jo. Takže jsem teda zpátky. Nejdříve než teda úplně opravdu začneme, jsem právě, že musel jít sem, právě že. Ano, sem. Právě že ano. Ano, právě že. Takhle krásně hezky bude vypadat právě že. Ano, všechno je teda úplně v pohodě. Všechno je v pohodě. Ano. Jule, trošku ještě víc, to je nahlas. これ保険効く Dobrý, tak jo. Jsme připraveni. Dobré. Ale ještě úplně, než to úplně odstartujeme, musíme zase opět trošičku upravit, protože to je furt nahlas, ještě trošičku. Se strašně omlouvám, jako už samozřejmě to trvá 10 minut, ale... Chvíličku. Tak jo. Jdeme teda do toho teda, tak jo, takže ano, jak jsem teda říkal, ty módy budeme v dnešním videjku zkoušet. A schválně, jestli dáme nějaký skóre.
mě strašně zajímá. Protože já za cílečku, za cíle, 装備は命ちゃんと整えて損なしあ、メンテ費は請求書に入れとくね já absolutně jsem strašně špatný. Úplně strašně špatný právě, že za cíl. Takže ano. Jdeme na to. Samozřejmě budeme muset samozřejmě na chviličku čekat, než samozřejmě, že všechno vyhledá. To trvá samozřejmě vždycky většinou nějak, ano, těch 28 sekund. A už to bude. Ano, ty vole, doslova 11 minut jsem doslova jenom vykecával. Jdeme na to. Schválně. Asi jo. Asi v pohodě, já nevím. Asi v pohodě.戦闘のヤッホーアーシを選ぶとかセンスあるじゃん Yes. Tak jo. Tak je schválně. Schválně si dokážu dát nějaký skóre. Protože já si myslím, že asi budu hodně umírat, jako jasně, budu hodně umírat, jako. Protože jsem špatný. To fakt vždycky se musím přiznat. Jsem špatný. Za cíle jsem špatný, strašně špatný. Ale to je v pohodě. Se naučím. Tak jo.まもなく準備フェーズが終了直ちに戦闘の準備をこっち撃たないでしょうがないね Špatný prostě. Ale nás trošku zasekává prostě. Jak to zasekává strašně. 1戦闘開始 Jak to zasekává úplně. Už to seká. To je pak ještě horší, to co? Ne, prostě to ファー seká. ストブラッド 領域展開 誰も苦しまなくていい世界に全てが夢の魔法少女こんなに全倒し Úplně, これでチャラね úplně levej jsem prostě. Úplně. 治療開始みんな永久封印頼んだよアーシのスーパー相棒撃破しましたステラーク発動 To je bolest. チームシールド強化がアクティベートされました 領域 Jsem prostě levej úplně. 黄泉への旅路をこれが僕の復讐だ Kontakt čili. Kam čili. ステラーク発動ダーリンキラッと勝負もうこっち撃たないでよ Schválně. さて誰に当たるかな今日はついてなかったね To bylo jasně, ale to bylo jasný, jo. オッケーダブルボーナス領域展開恐れることはありません予定がもう絶望なんてしません黄金の砂塵始末したファーストチームが20点に到達みんなごめんね誰も苦しまなくていいしょうがないね
バイバイ。Ale もうこっち打たないでよ。さて誰に当たるかな。しょうがないね。 Úplně, 決勝フェーズバイバイ。逆弦化ストームが発生します。注意してください。 úplně špatný prostě. Já prostě nedokážu se trefit. To je právě, že to špatný. Jako jsem prostě úplně špatný, že prostě se nedokážu absolutně přesně ani trefit prostě. To je přesně ono. Proč? A je. 頼んだよ。足のスーパー相棒。しょうがないね。 Co? バイバイ。 Kde se tam vzala seriózně, prosím? Ale je to ファーストチームが30点に到達。 Teďka už to je nějak moc takový složitý celkem, jakože. Nedokážu absolutně nikoho ani teďka trefit prostě. Ani trefit. Nikoho prostě. 領域展開。恐れることはありうわ、これ保険効く？なんで頼んだよ。足のスーパー相棒。 prostě si pletu tlačítka. 始末した。オフミスター。 Úplně levej jsem. Úplně to. チーム武器強化がアクティベートされました。 Úplně levej a nějak se to zase zasekává prostě. 頼んだよ。足のスーパー相棒。しょうがないね。 Já jsem バイバイ。 prostě špatnej a úplně levej. 味方チーム残り5キル。 Nedokážu. Ty vole. Samozřejmě. 仕事だったんですか。 Samozřejmě. 今日はついてなかったね。もう絶望な誰も覚悟しまなくていいぜ。風来ボムをしよう。頼んだよ。足のスーパー相棒。味方チーム残り1キル。ビクトリー。 Levej prostě. 勝ったら儲けましょう。今夜は焼肉。 To je prostě ten problém. Já prostě se nedokážu trefit. To je ještě tomu ten problém, že prostě že kdyby měla tu brokovnici prostě normálně nepřebíjející, tak se jako celkem asi dost dobře jako trefím, ale jako normálně prostě složitý. Ne. Samozřejmě. Nevadí. Příště to bude už lepší. Nebo horší. Jo, no. Mám jsem prostě úplně to. Ty vole. Dobře. Co pak jde? Co pak tady jde? Tady to bude asi zřejmě nějaká... Tohle to bude asi... やっほー。足を選ぶとかセンスあるじゃん。 Tohle to bude asi zřejmě... Tam ten mod asi zřejmě. Že asi nebudu muset asi rád používat tenkrát brokovnici, ale to bude asi prostě náhodný zbraně. Pak je to lepší, to je samozřejmě lepší samozřejmě, že jo. Ale nevím ještě, jak to bude vypadat.
Uvidíme. Asi ano. Asi to možná je. Je ten mod, asi zřejmě. 準備フェーズ Samozřejmě, že to je ten mod. ソナーパルス Jo, 開始 tak to lepší. No to. Toto. しょうがないねバイバイ 間もなく準備フェーズが終了直ちに戦闘の準備をちょっと飛んでくる3、2、 Mm, 1、 mm. 戦闘開始ソナーパルススキャン開始電脳ブロック挫折うわこれ保険効くWiesz, しょうがないねバイバイ tady ten mod je celkem bolest, taky zráž, asi tak nějak říct. Tady ten mod je bolest, celkem, seriózně. To právě že ano. 頼んだよ足のスーパー相棒悪いねこっちも生活かかってんのしょうがないね No, 先にその傷を zarej. オッケーダブルボーナス Dobre. 3人まとめて落ちるとかウケるもうしょうがないねバイバイ Potem. Zase. Hej, co to je teď to? Kde jste? はい、ten mod je doslova simulátor smrti. Úplněもうこっち来たないでよしょうがないね vůbec. 簡単だバイバイ Jasně bolí úplně zase. で行くよ Konečně bolí prostě. 獣は狩り尽くす誰も逃がさない息苦しさに溶ければいい悪いねこっちも生活かかってんのしょうがないこれでチャラジオッケーダブルボーナス先にその傷を手当てして予定通り私が見えるか本気で行くよ Mm, mm. その霊やっと使える全ていただくもう本気打たないでよCo tam? Co tam je? 赤い花びらが3人まとめて落ちるとかウケる共に地獄へ帰ろう4人抜きこれ特別手当出るレベルじゃんやば Ty vole. 今の私は炎の熱風だ Kolikže měla životu? 2. 予定通り頼んだよ足のスーパー相棒うわこれ保険効く Nani? Co to je? 頼んだよ足のしょうがないねバイバイ Jsou všude. Jsou úplně všude.
prostě tady ten mod je prostě doslova simulátor smrti. いらないデータは全部消しちゃうから。 O, je snipera. Snipera. Tak, no tak. Samozřejmě, jsem mohl čekat. 先にその傷を手当てして。 Nemůžu. しょうがないね。バイバイ。 Umři. Prosím, umři. しょうがないよ。これ保険効く？9戦1に一者絶命。あ、予定が来るよし、よし、よし、ちょっと飛んでくる。よし、よし。バイバイ。現場に不要なものは香りよ、皆に戦様を染め上げ、訪れますように。 Zase. Zase more za mnou zase opět. O čem? No, bude. これでチャラね。オッケー、ダブルボーナス。 No, no. Co budeš dělat? Co budeš dělat? Co budeš... Kam jsi šíla, まとめて落ちるとかウケる。Co se stalo? フェイ、 A 本気 navzájem. を出して。 Dobrý, no. Navzájem prostě. ひどいことをしな断いで。絶はいいこと。ただその使い方を間違える。夢道具じゃ。しょうがない。道は足が切り開く。ひどいことをしないでよ。ビクトリー。さあ、勝ち。ボーナスもらい。 Samozřejmě. Tady ten mod nám doslova zachrání challenge. Seriózně. Tady ten mod je doslova jediný, kde budu asi mít to nejlepší skore. Seriózně vždycky. Ostatní mody jsou prostě... Oj. Jakože dobrý, celkem v pohodě. I když... To je normální. To je normální, tady to mod je normální asi, tak nějak. Samozřejmě počka, chvíličku. Questi, ano. Joša. Ano, samozřejmě, máme tady samozřejmě questy samozřejmě. Dobré. Na chvíličku. Jo, dobré. Tady tež, dobré, v pohodě. Tak jo. Jož. Oja. Jo, my vlastně musíme... Jenže... Dneska chci tu challenge, samozřejmě ano. Za cíle. Samozřejmě... Tady to možná uděláme příště. Jinak zatím tam není. Okay. Dobré, tak jo. Jdeme znova, nebo... Jo. Jo, taky samozřejmě, abych samozřejmě nezapomněl, tak samozřejmě v téhle hře samozřejmě byl samozřejmě teďka úplně nový samozřejmě update. Samozřejmě přišel úplně nový update, takže ano, nový skiny, krásný skiny, nový.
Jo, ano. Tak jdeme dál. Ano, právě, že jak jsem říkal, tady ten mod je prostě jediný, kde prostě budu mít to skore úplně perfektní. Ale tady to prostě to je v pohodě. Ono taky samozřejmě záleží samozřejmě na mapě, samozřejmě ano. Pokud bude nějaká úplně perfektní mapa, tak můžeme mít dobrý skóre jako celkem. Ano. To je schválně. Co tak bude za mod a ta mapu. Že by znova. Že by se znova ten mod. Že by znova došlo. Ne, asi ne. やっほー、アーシを選ぶとかセンスあるじゃん。 Ok, sebe si za mod. Team Deathmatch. Team Deathmatch. To je asi jako předtím, no. Ano, asi jako předtím. Takže asi uvidíme. Ta mapa jakože nevím, asi. Ta mapa bude možná, ale taky má nikdo, taky nikdo. 準備フェーズ。 その実力じゃ相手にならねえな。まもなく準備フェーズが終了。直ちに戦闘の準備を。こっち撃たないでよ。さて、しょうがないね。はいはい。3、2、1、戦闘開始。 Prostě špatný. Prostě ファーストブラッド。 úplně špatný prostě. To nemůžu prostě. グローブ家の栄光が。 No tak. Fajn, fajn. これでチャラね。 Díky za rosla. Za free kill doslova. Jsme ten free kill. Ale taky cíl. しょうがないね。 Smaj. ここまでか。 Všecko vyžral. しょうがないね。道が。バイバイ。 Kolik životů dostal? No, opět. 頼んだよ。足のスーパー相棒。 Není fér. Není fér dostat to. Není fér. O tam. Kam jdeš? Já jsem. しょうがないね。バイバイ。チームシールド強化がアクティベートされました。 Neumím prostě. Popač. No, vůbec. Já prostě nedokážu ani dostat zase proti dosah sniperce prostě ani も dostat. うこっち撃たないでよ。 しょうがないね。バイバイ。 Tak, já až tak špatný, prostě fakt ファーストチー nemůžu. ムが20点に到達。 Jak? Jak můžu být tak špatný prostě? しょうがないね。バイバイ。 To prostě není možné, to prostě není možný to. Já prostě jsem totálně špatný prostě. Za ostatní jsem prostě úplně perfektní.
Ale za jedinou prostě nedokážu nic zmoct. 頼んだよ足のスーパーアイボ Ne, vůbec. Teď to, já prostě jsem, 決勝フェーズ逆減化ストームが発生します。注意してください。頼んだよ足のスーパーアイボしょうがないね nedokážu prostě nikoho zabít. Nikoho, ale pak jako absolutně nikoho prostě. A zase prostě... Co to je? もうファーストチームがこっち打た30ないでよ点に到達。 Zemři prosím. さて誰に当たるかな Díky. Když máte vlastně moc. しょうがないチームね超限強化がアクティベートされました。 Pre, pojď, aspoň nenechte nikoho. 頼んだよもう足のスーパーアイボ Ne, vůbec. Úplně špatnej, prostě. Tak, 秩序を守りなさい私の奏者からは逃げられないわよしょうがないね není možný, tak to udělám prostě. Není tady to možný prostě. Tak strašně levej prostě, úplně totálně levej. To se byla vedle mě asi Pomůžu to. 敵チーム残り10キル。 Já jsem tak extrémně špatnej. Zacílený. Dobré. 悪いねこっちも生活かかってんの頼んだよ足のスーパーアイボ Ne, tak to je smrt, samozřejmě. しょうがチないねーム武器強化がアクティベートされました。 A prostě co? 敵チーム残り5キル。もうこっち撃たないでよ Nejde to prostě. 敵チーしょうムがないね残り1キル。 Prostě nezamůžu. バイバイ デフィート。バイトとかミスるもんでしょ研究だけはなしで Potřebuju nějakou dobrou mapu, seriózně, abych něco mohl, ano, něco mohl seriózně dokázat, protože já jsem prostě jinak totálně marný, úplně marný jako to prase. To znamená, tady to video neskončí, dokud neudělám perfektní nějakou hru. Aspoň jedna hra, aby byla perfektní prostě. Jak prostě já fakt nevím prostě, jako co to je. Můj aim je prostě tak strašně špatný. Samozřejmě ano, samozřejmě příště teda si teda ukážu samozřejmě, ukážem se příště si teda samozřejmě ukážeme, jak doopravdy samozřejmě krásně hraju. Ano, příště to bude. Tam to, tady ta mapa je ještě horší dostat. Tato mapa je ještě horší dostat. Pro cíl. やっほー足を選ぶとかセンスあるじゃん Tady
Musím aspoň dát jednu hru. Dobře. A tady to teda určitě nakonec. To určitě to bude úplně špatné zase. Už to vidím. Už to vidím prostě. Ty samý prostě smrti. Místo nějakých doslova kilů. ちょっと飛んでくるファーストブラッド。Samozřejmě. Pojďo, しょうがないねバイバイ aspoň něco teda. Jako to zase, co to bylo dostat. しょうがないねバイバイ No jako já musím blíž samozřejmě, že jo. Hm. 今日はついてなかったねしょうがないねバイバイ A rồi. Tốt rồi. しょうがないねバイバイ Ani za to. To je to. これでチャラね Můj aim je docela jako úplně lepší nevíc to. Pojď dolů. Hej, co tam ty děláš? Pojď ファー dolů, ストチ more. ームが20点に到達。 Pojď do... Давай, давай. うわこれ保険効くオッケーダブルボーナス Nej. Stoppa. しょうがないねバイバイ これでチャラね ファーストチームが30点に Oni 到 tam 達。 kempí. Oni tam kempí ten vrcholek prostě. Super. 今日はついてなかったね Dobrý. Rozhodně lepší než předtím, jako. Že rozhodně, しょうがないねバイバイ rozhodně lepší než předtím. No. Bum. Bum. うわ Nemůžu dělat, nemůžu. これでチャラねオッケーダブルボーナス 3人まとめて落ちるとかウケる4人抜き Dobrý. これ特別手当出るレベルじゃん Už to jede bomby. 味方チーム残り10キル。 Už to jede bomby. Už se zlepšujeme. Celkem teda. Celkem.味方チーム残り5キル。 A pojď sem. Bum. しょうがないねバイバイ Já ve vodě nemůžu absolutně se hýbat. Nic nemůžu dělat ve vodě. Pojď tam, ale. 味方チーム残り1キル。ビクトリー。 Tady to bylo by celkem. ほらね言ったっちょアーシは最強だ Doslova nejlepší z celé hry za cíl. Jak je to možné?
poprvé doslova mám doslova poprvé jsem doslova nejlepší prostě zací. A to není špatný doslova. Jako co oni dělají, ten tým doslova to tak, jako tohle to je doslova nelegální tady to. Tady to bylo celkem dobrý jako. OK. Tady ta mapa teda bude výborná pro cíl. Perfekto. Mouchy zasraní ty vole, já tu mouchu za okom tady má sežeru ty vole. Mouchy. Pičaný mouchy, tady furt musí lítat. OK, jdeme dál ještě. Dáme ještě možná asi tak 3 hry nebo 2 hry. Uvidíme jak to bude. Jak také bude tady ta hra vypadat. Správně. Ano. Protože jestli bude teďka nějaká mapa úplně doslova vyhlazená, prostě úplně tak je to v háji všecko. Ano, samozřejmě ano, právě že já potřebuji nějaký mapy, kde prostě je to takový prostě miniaturní, kde prostě můžu perfektně všecko. Tady to jako já nevím, jako tady to asi ne. Tady to je úplně stejně jako za předtím. Tam to. Yahoo! アーチを選ぶとかセンスあるじゃん。Taky samozřejmě. Taky nikdo. Cílečka. Schválně. To bude zase úplně doslova celý kriticky tady to. 準備フェーズ No. Už to vidím. Tak to bude zase úplně celý kritický. Co pak? まもなく準備フェーズが終了 Jo, 直 tak ち ano. に戦闘の準備をソナーパルススキャン開始。 Jdeme to. 321戦闘開始 Jdeme na to. ちょっ Jdeme と na 飛んで bolest. くる。癒しちゃうわよ。 Jdeme si užít bolest, krásnou zase. Teď tam mapa bude úplně フ strašně. ァーストブラッド私のライブが始まるよ。 もうこっち撃たないでよ。しょうがない。 Oh ya. No, to. To tam chtěl jdu. Tady to bude bolest. Tady ta 待ってたよ。癒しちゃうわよ。 ta mapa bude perfektní. Perfektní simulátor smrti doslova. To bude něco. ソナーパルススキャン開始隠れてもバレバレだよ。 Čil. Randy. 悪いね。こっちも生活かかってんの。 A taky. Kde jsi? Jak můžeš dostat střílet od takových dálky z brokovnici? To nemá logiku doslova. taky ti doslova. Stejný. 頼んだよ。あれで足のス大体ーパー相棒。 Schválně jsem. さて、誰に当たるかな。うわ、これ保険効く？バレバレだよ。チームシールド強化がアクティベートされました Co ještě? Ne. 待ってたよ。
Kde se? Co se tam prostě, co to je? しょうがないね。 Tady nezakrý. バイバイ。 Nepřežiju ani sekundu prostě. Mapa je moc taková, zase úplně moc veliká. Pro cíl... Ano, tu je tam... もうこっち撃たないでよ。うわ、これ保険効く？しょうがないね。バイバイ。 Jaký kombo jsem taky udělal úplně perfektní osla. ファーストチームが20点に到達。 Můžu to taky krásně hezky... もうこっち撃たないでよ。 Můžu to taky krásně hezky dešovat s tím štítem vlastně. Taky možná to, ano. Ale je to složitý. ちょっと飛んでくる。決勝フェーズ。逆弦化ストームが発生します。注意してください。お前も油断するのだ。 A kde jste? バレバレだよ。もうこっち撃たないでよ。チーム超弦強化がアクティベートされました。 Vigilka. バイバイ。 Vigilka. Ne. 被弾しました。次、慎重です。また一つ処理した。 Vigilka prostě tady to. 頼んだよ。足のスーパー相棒。 Nepřežiju. Vybírají prostě všichni. To je výžírka teďka. Úplně od... ファーストチームが30点に到達。 Co je? Vůbec. もうこっち撃たないでよ。 Baní. 頼んだよ。足のスーパー相棒。 To není fér prostě. やば。 Zase, problém. 待ってたよ。 Můj aim je problém. Můj aim doslova je... Jak? 敵チーム残り10キル。 Bum. Aj. Já být チーム úplně... 武器強化がアクティベートされました。 Aim. 今日はついてなかったね。 Taky cíle. Já teď jsem se zase odkompaný vlastně. 頼んだよ。足のスーパー相棒。味方チームわかんないね残り5キル。バイバイ。 Teď kdo se stínovali. 処理していない目 Super. 標はあるか。 Vole, debilní mouchy tady. Opravdu. 味方チーム残り1キル。 Víte, ty mouchy mají velkou... ビクトリー。 Tahle ta オ mapa... ッケー。任務完了っと。あ、領収書どこやったっけ？ Tak co? Jak můžeš to... Tak já jsem si myslel, že jsem úplně nejhorší a prostě co to je tady to? Nechápu. OK. Dáme ještě možná ještě... OK, dáme teda poslední hru, OK. To bude akorát všecko, akorát se rozdano. To bude akorát ta hodinka, takže ano, poslední hra. Schválně, jestli tentokrát to bude úplně zase tragédie nebo zázrak se zase objeví doslova. Těžko. Schválně. Samozřejmě, ano.
je úplně stejný jako předtím. Nebo čekej. Čekat. Možná zase tam ten 戦 most. 闘ヤッホー足を選ぶとかセンスあるじゃん Jo! Máme tady zase... Máme tady zase tady ten mod doslova. Mod, kde všechno bude naopak. Ano. Dobré. Akorát krásně hezky na poslední hru. Dobrý. Tak schválně. Mhm. 準備フェーズ。 Mhm. しょうがないね Ale samozřejmě まもなく準備フェーズが終 to 了。 zase je. 直ちに戦闘の準備を。 Tady je zase lidí. 3、2、1、戦闘開始。 Tady zase je lidí jako blázen. おいで最高の相棒刺激も耐えられないこれでチャラね Nemůžu. しょうがないねバイバイ Já jsem dostal říkal, že tady ten motiv v pohodě tak jako trošku v pohodě. うわこれ保険効く Tam, ukaž. しょうがないねバイバイ A ten mod je taky celkem perfektní simulátor, to se smrtí jako. No tady doslova je lidí úplně strašně hodně moc tato. 今日はついてなかったねしょうがないねバイバイちょっと飛んでくる嘘やばSam, ukaž to. Ukaž se. Co to je? Prostě tady to. Já už ale zahynu. Jseš. しょうがないねバイバイ No, 悪いねこっちも生活かかってんの nahoru. オッケーダブルボーナスしょうがないねバイバイ一撃必殺られないボムで回復しろ俺一人で十分。1000万の兵だろうと打ち取ってやる。今日はついてなかったねこんなに弱いなんて耐えられない弱すぎ本気で行くよやっと使える Zbíram. 最高ですぜひ本気を出してもうこっち来たないでよ僕を見せた本気で行くよこんなに弱いなんて
EMP 領域。しょうがないね。バイおバイ待たせいたしました。To je prostě známa, prostě to je takhle. To je prostě Roswell. しょうがないね。ここは通さないわ。 Ten mod prostě je o tom, že když nikoho zabijím, tak samozřejmě se objeví na záhadní vždycky za mnou prostě. To je prostě úplně už asi tady. 今ちょっと飛んでくる炎の熱風だ。しょうがないね。バイバイ。お待たせいたしました。No to ale je tady. しょうがないね。バイバイ。 Tady vždycky jsou prostě 2 nebo 3 vždycky zároveň prostě. Nemožné. 簡単だね。 Zase. しょうがないね。バイバイ。Jo. 頼んだよ。足のスーパー相棒。 To je možné. 一撃も To je jenom sen tady to. 被弾しました。 To je jenom sen. Určitě. Určitě. Takže mě to. しょうがないね。バイバイ。 Já normálně si připadám, že tady ten mod prostě je... Ale nemůžu, já mám sniperu, jako, co to je? Ano, しょうがないね。 jako kdyby jsem si neříkal, že jo, ty vole, samozřejmě, že zase tam bude někdo poblíž. EMP 領域。やば。今日はついてなかったね。しょうがないね。バイバイ。 Zase. 本気で行くよ。ちょっと飛んでくる。 Já dneska nepotřebuji kaltory. Wow, to. しょうがないね。バイバイ。 Což? お待たせいたしました。全部消しちゃうから。 No, これでチャラね。ここは通さないわ。ズババーンって決めちゃって。パワニャン。 to samo. お待たせいたしました。 しょうがないね。バイバイ。 Pokaždý prostě to vidíš, to je normální. Co? Ne, vyčourali. しょうがないね。 To bylo k ničemu, to bylo. バイバイ。 To byl úplně k ničemu ten hýl. To on zase můžu úplně dostat. これでチャラね。 Můj. 逃げられない。 Nebudeš vyžírat. Nebudeš vyžírat nic. 今の私は炎の熱風だ。 Hm.
オッケー、ダブルボーナス。立ち上れ。3人まとめて落ちるとかウケる。腕だけ。私は怖い。こんなに弱いなんて。Chviličku. Debilní nasraná myš mi tady vole zase spadne do chviličku, vole. Debilní myš tady これ spadne. 特別手当出るレベルじゃん。 Prdě. Myš debilní. 本気を出して。 Tady prostě spadne tam, Victory. myš vole ze stolu more. Ty vole. Není možné tady to. Je prostě... 勝ち。ボーナスもらい。 Dobré. Mě tady prostě má spadla ze stolu prostě Mary, vole. Na pohodu prostě si prostě, vole. Je ty vole, to není možné. Ano. Dobrý. Tak jo. Dobrý. Tak jo. To by bylo všecko. Asi určitě. No jako určitě, máme už doslova hodinu 6 minut. Takže ano. To by bylo všecko. Asi určitě už pro dnešní první videjko s hlasem a ano. Samozřejmě ano, samozřejmě určitě plánu, samozřejmě to je jasný, že jo. Ale kdy a jak samozřejmě, že jo, mojí překrásnou leností, samozřejmě to bude zase trvat 3 roky doslova. Samozřejmě plánuju natočit taky takhle prostě, ale Outbreak. To bude celkem dost taky pěkně docela zajímavý. Ano, právě, že abych, tak ano. Outbreak je samozřejmě prostě... Ano. At the start, several players are randomly chosen as crystallines. Ano. And any defeated super strings will immediately mutate into... Ano, samozřejmě. During a match, both super strings and crystallines can receive supplies and cards. Crystallines can respawn after death. Only evolved melee weapons can eliminate them permanently. Super Strings wins if at least one member is survived. Crystallines wins by infecting all. Ano, tady to nás čeká teda příště. Příště teda taky tady ten způsob, ale jenom Outbreak. A tak ještě, než to teda ukončím, samozřejmě opět, ano, samozřejmě opět plánuji samozřejmě natočit úplně další, úplně nový videjka samozřejmě, ano. A to jako budou samozřejmě úplně pěkně, úplně zase bláznivý. Ano. Do budoucna plánuji další úplně bláznivý nový videjka. Takže ano. Se můžete těšit. Takže ano, jestli vám videjko líbilo, hoďte like, odběr a tím čus.